Halo, krásné dobré odpoledne. Dneska je 14. dubna 2006. A proč jsem, co chci, co bude námět tohoto kanálu jmenuji se Eliška, já jsem Češka. Češka jako poleno, co si budeme říkat. A momentálně, když mi bylo 20 let, tak jsem 21 let, odjela jsem na půl roku do Anglie s kamarádkou jako operka do Londýna. A kamarádka se za rok a půl vrátila, no a já jsem se někde ztratila. A z Londýna jsem se přestěhovala do Brightonu na 15-16 let a posledních 5 let, přesně před covidem, než nás pozavírali, a tak jsem se přestěhovala dolů do Cornwallu, což je v Anglii, Londýn, až tady, jo, že další stop už je Amerika. Takže já jsem tady dole pěkně v Cornwallu. Takže tak. Námět nebo největší náplň tohoto kanálu bude FlossTube, cross stitch, takže vyšívka křížková. Já se poslední rok a půl se dívám hodně na anglický nebo anglicky mluvící, ať už je to Anglie, Amerika, Austrálie, jo, Holandsko, takhle všechny ženský, jo, i chlapy, samozřejmě natáčí, je FlossTube. Takže každý, jakoby, co člověk vyšívá, tak má svůj, nebo ne co každý. Lidi, co vyšívají a co je to baví, tak mají FlossTube, jo. Dívám se na to už docela dost dlouho a mě to strašně baví, mě to otvírá oči, jaký jsou různý designéři a barvy a nitky a odkud henci, co si, je toho strašně mrtě. Já jsem si dřív myslela, že vyšívka křížková je pro starý báby, jo. A hodně jsem se sekla, jo. Takže od té doby, co koukám na FlossTube, se mi otevřel jakoby rozhled a jsem se do toho hodně ponořila. No a jsem si říkala, že já si taky udělám kanál. A říkám si, ale po anglicky je toho strašně mrtě, jako kouknu po česky, kolik je. Takže jsem si dala do vyhledávače český FlossTube o výšivce křížkové, křížkárna. No a vylezla mě jenom jedna slečna, je z Ukrajiny a přestěhovala se do Čech, asi kvůli práce. A ta jediná má jakoby FlossTube, což si říkám, no to já nedokážu pobrat, jako jo. Protože my Češky, Slovenky, Polky, jo, my jsme na ruční práce, na vyšívání, švadlenky, pleteme, jo, převážně jako takhle každá ženská jako něco dělá, ať je odkud z Afriky, nebo já nevím, ze Zimbabwe, nebo já nevím, z Jižní Afriky, jako Ameriky, odkudkoliv. Takže mi takhle ženský hodně. Ale byla jsem překvapená, že jsem neviděla tolik Češek. Myslím si, že jo, ženský vyšívají, nebo tak i jsem našla různé skupiny na Facebooku, ta je slovenská teda. A jo, že vyšívají ženský, jako jo, ale že nikdo nedělá FlossTube. Tak si říkám, já tady toho nemám toho na mraky, ale mám toho relativně dost, tak ukážu, jo. Většinou ten anglický FlossTube, nebo takhle, ne anglický, v angličtině, ženský mají různou jakoby formu, jo, že ukážou nový začátky projektu, co mají jakoby pokrok, nebo hrajou různé hry, VipGo, jo, stejně jako bingo, nebo mají různý témata, každý měsíc má různý témata, nebo podle teploty vzduchu, oni mají od 0 do 9, mají 9 prací rozdělaných a podle toho, jaká je teplota, takový se dneska bude, jo, vyšívat. A nebo mají různý témata, nebo i jsou SALs, to je Stitch Alongs, co jsou už většinou designéři, anebo
obchody dělají, vytlačí, nebo takhle, vydají nákres, dá se to tak říct, vydají, jak to bude relativně vypadat a dají to na částě, to prodávají. A teďka ženský si do toho přihlásí, oni dostanou ten celý box, kde mají tkaninu, bavlnky, jehly, nitě, jo, všechno to tam mají. A po částech jim ty designéři posílají kusy těch motivů. Motiv, ano, a jsme doma, já si to musím napsat. Já se omluvám, jestli mě bude motiv. Jestli mě bude čeština vyskakovat, mě to kolikrát jako česky furt jako jedu, jako jo. Akorát nepoužívám češtinu až tak moc, ale teďka už cítím, že po 5 minutách už jsem se rozjela, už se mi zobák nezastaví. Takže sem tam mě takhle někde něco vyskočí, jako jo. Takže to tam někam došulám, že jo. Takže tak. Takže tady jako křížkovka cross stage jede ve velkým. V Čechách, když jsem byla v listopadu minulý rok, tak jsem takhle obešla v obchody různě a je tam víc jakoby kids, co jsou celkově vlastně celý projekt, celý všechno je tam, že od Ačka do Zetka je tam všechno. Že si, že si člověk může koupit celý a má tam všechno. Nemusí hledat po obchodech nebo tak, je tam všechno, tam je. Ale koukala jsem, bylo tam toho víc než 2 roky dozadu. Většinou jsou z Ukrajiny, hodně Korálky, hodně DMC, anebo V&A muzeum z Londýna. A mě právě ty motivy, to mě nějak moc, to není moje. Jo? A já vím ze své zkušenosti, když mě něco nesedí, nebo jako mě baví ten proces, to vyšívání, ale když se mě ten motiv nějak tak moc nelíbí, tak to asi nedojedu do konce, že jo. A oni ty souprava, ano, další český slovo, oni ty soupravy nejsou nejlevnější, jako, jo, že to jsem koukala 1500, 2000, si říkám, jako wow, to jako wow, jako, ale když jsem si to přepočítala na Libry, tak to relativně jako stejný, jako, jo. Takže vyšívka křížková není nejlevnější koníček, ale to naplnění, to je něco neskutečného a taky to hodně dlouho trvá. Než se to všechno povyšívá. To jsou dny, týdny, měsíce, někdy i roky, protože některý jsou tak velký, ty výšivky, že to trvá x let, jako, jo. Takže tak. Tak já jsem si tu dneska vytáhla takhle všechny věci, co jsem dokončila, i nebo co mám dojetý, ale ne úplně hotový, kompletky, abych jenom tak ukázala, co mně se líbí a co budu takhle jakoby ukazovat, nebo jaká by je vlastně, jo, takže jestli máte někdo zájem, nebo máte nějaké dotazy, jako gramatika nikdy nebyla moje silná stránka, takže ono to tak jako posekáme, jo. Takže já jsem začala s křížkovou. Já jsem vyšívala, když už jsem byla mladá holka ještě v Čechách, to mi byla asi nějaká 10letá, 12letá. Jsem se učila kamarádky. Maminka mě ukázala nějaký stehy, potom jsem si vyšívala ubrusy, no a potom samozřejmě už puberta, maturita, potom do Anglie a už to šlo. Potom jsem začala pár let dozadu slow stitch, což je taky, to je něco neskutečného tady v Anglii. A to je zase jiný vyšívání, jo. A já jsem viděla jsem inzerát na výstavu vyšívání tady nedaleko v jednom kostele. Já samozřejmě aktivistka největší. A naběhla jsem první v řadě, 3 hodiny jsem tam byla, oči vzadu, protože říkám holky, oni jsou to převážně jakoby starší ženský, jako jo, 60, 70 plus, jako,
nahoru. Ale holky ty mají, jak to mám říct, ty toho tolik ví. Ta jejich zručnost, já jsem byla úplně z toho unešená. Oni měli brazilskou z Brazílie, to jsou speciální nitě, 3D, jako francouzský uzlíky a tuty, jo. Byly 3D, jakoby baráček povyšívaný, jo, 3D. Nebo různý biskornu, nebo Jacobian, černou výšivku z Číny, jakoukoliv, quilty. Jo, tam toho bylo, já jsem tam byla 3 hodiny, úplně unešená. A potom v září holky znova otevřely a no já hnedka samozřejmě první den se svačinou jdeme na to, co se jdu naučit. A bylo tam toho tolik, já jsem nevěděla kudy, jako jaká, tak jedna paní si mě vyfasovala, dělej, dávej, dala mě kus fabriky, plátna, tkaniny, dala mě černou bavlnku, 310 DMC, dala mě malý motiv, tudorský růže a tak jsem začala. Takže můj první první projekt byla černá práce, je to Blackwork, se to jmenuje, Blackwork, která, takže takhle je moje. Právě tady tuta růže, to byl ten můj první motiv na ten celý plátno, což je 28, se mě vidí. 28, even weave, to je, že každá kostička je stejná. Já nevím po česky, jak vy to holky říkáte, když tak mě to tam hoďte. A jo, takže takhle, to je můj první výtvor. To mě trvalo, já jsem to potom počítala nějakých 120 až 150 hodin. Mám tady i bavlnku, která je metalová. Takže toto byl můj první počátek s černým vyšíváním, Blackwork. Nádherná práce, super se to dělalo, hodně jsem se naučila, až. Takže to byla moje první. Nechala jsem si ji profesionálně zarámovat, přinesla jsem si to domů, no a koukám, že tam mám chlupy od stříhaný bavlnky a tak, no málem mě porazilo, jo. Takže já jsem to musela, mě to nedalo prostě, takže jsem to musela všechno vytrhat a si to vyčistit. A ještě ve stejnou dobu jeden obrázek jsem si taky nechávala rámovat a to samý byly tam bavlnky, chloupky, vlasy, jo. Takže jsem taky musela vytrhat, vyčistit a dala jsem za oba obrázky 80 liber. A říkám si, a už nejdu rámovat, já si to zarámuju sama, jako jo, protože za 80 liber já by se mohla mít dalších x projektů, prací si koupit. Takže tak. Takže to byla moje první. A pak jsem se přesunula jsem se na kompletně cross stitch, na křížkovku. A takhle jsem různě zkoušela, jak co a co. Tady v Anglii je toho strašně mrtě. Neskutečně. Když jdete na online, na Etsy, takže PDFka, obchody nejsou tady jakoby fyzický, jo, že člověk dá, může se na to přesně podívat na ty barvy. Takže všechno přes internet. A to jsem ještě nevěděla, moc jsem tomu ještě nerozuměla, takže jsem si kupovala sady. Takže moje další sada, kterou jsem si taky nechala zarámovat u stejného uja, ke kterým už nepůjdu, je tento obrázek. Jo, je to full coverage, takže všechno to je vyšitý, není tam žádný nic volného. Takže takhle. Designérka je Emma Lewis. Ta bydlí v Cornwallu, tady hnedka nahoře pár kilometrů od nás, takže do jejího studia jsem šla
A ona dělá i hodiny, že člověk může si přinést a může si vyšívat a jo, takhle prostě ženský dokupy, jo. Takže tak a St. Ives, to je tady kousek od toho bydlím a tu ten přístav, já ráda plavu v moři a když je to rozbouřený, takže já jdu tam plavat. Takže to je pro mě taková srdcovka. A to je moje první a poslední full coverage. Asi nebudu dělat další, nějak se mě to... Ne. Takže jo, ráda jsem oskoušela, ale tím to pro mě haslo. Takže tak. Další, co jsem si koupila, další, ty byly, asi jsem si jich koupila víc minulý rok. Takže tahle ta. Takže to je na kanavase. Ono je to je v obráceně, já si to ještě budu muset nějak vyštudovat. Prohodit to, abyste to viděli tak, jak to má být, jako jo. Takže tu jsem vyšívala 2025. Je to kanavas, je to 11. Takže velký čtverečky. Ta mřížka, to je i z vesmíru, vidíte. To je tak velký, to je neskutečný. Jsou tam i takhle korálky, takže to se mi líbilo. Takže korálky jsem začala korporovat do toho. A jsem si ji sama zarámovala. Toto je ještě pěkný, to až uvidíte ty další záda, tak to se vorosíte jako, protože to je prasečina. Ale takže tak. Rámečky já si kupuju takhle, když jsou v sekáči, co jsou takhle v sekáči, já nevím, za 50p. Jo, takže já nevím, za 15-20 korun, já mám takhle super rámeček. Většinou z toho vyndávám to sklo. Protože některé ty starší rámy mají ty skla, jsou takový, nejsou tak čistý, jo, že by to tak nevyniklo. A co ještě dělám, jestli to bude ukázat, já tam dávám, a já je trošku, není to takový placatý, že já tam dám buď další nějakou na kvilty, co jsou, jak se tam dá taková ta plňka bílé. Takže to já na to používám. Nebo felt, nebo tady mám starou velkou deku. Takže to tam taky dávám. Že to ono je takhle pěkně vypouklý to je jako, jo. Takže ta byla moje další. Potom jsem našla v časopisu takhle a to je Needlework Sprayer. Já nejsem pobožná, ale ta se mně fakt že líbila. A ta je jakoby modlitba pro ženský nebo chlapy, co vyšívají. Jo? Takže ta se mně strašně líbila. Do rámečku mě akorát sedla. Mám tam i metalovou. Což, ne, není metalová. Tam byla metalová na návodu, ale já jsem si tam dala zlatou, do zlata. A ta se mi strašně líbí. Takže jo, takže to už z magazínu už jsem si našla. Vytáhla jsem si, co mám tady za pár jakoby fabrik, takže to jsem si vytáhla, bavlky jsem si vytáhla, co mám. A už jsem si to takhle jakoby poskládala. Takže dejme tomu, že to respektive mě mohlo stát, já nevím, 100-2 jako, jo, korun jako, jo. Takže asi tak. Já mám ještě výhodu, že já poznám hodně ženských, co vyšívají různý styly. Takže oni vždycky něco nakoupí a přitáhnou to a my si to jakoby rozdělíme, nebo už se jim to nelíbí, tak to posunou dál. Takže já mám docela zásoby, mám je malý, ale mám. Jo, takže tak. Další, ano, to je tuto. Takže to jsem dostala od kamarádky. Od kamarádky jsem dostala zase soupravu, co ona zdědila po mamince. Jo. Měl tam být kalendář ve prostřed. Já jsem kalendář nechtěla, protože to se časem celý jakoby mrní. Takže já jsem si tam dala poem, básničku od Briana Bilston a je to o poslední včele. Jo, nebudu to překládat, nebudu to číst, ale na tom jsem se taky naučila, jak si vycentrovat písmo
Mám jsem si z toho vlasy vytrhala, protože aby to nějak vypadalo, musí se to vycentrovat. Já na počítači nejsem. Takže jsem si vytáhla čtverečkový papír a jsem to tam počítala, gumovala. No pak jsem si říkala, já se na to můžu vyprdnout. Já to tam nějak napálím od boka, že jo. Takže asi tak. A tuto jsem natáhla na klasický malířský plátno, protože to je vlastně jakoby čtverec, takže jsem si našla čtverkovku. Naštěstí mě to vystačilo kolem, takže jo, jsem to na to natáhla a lepidlem jsem to dolepila. Takže tak. A další, co mám, takhle. Vánoční stromeček. To taky přišlo dokupy. Přišlo to na velkým plátně, jako velký plátno použít. A já jsem si to potom takhle skrejhla, ustříhla. Že tady to bylo celý prázdný, tady to bylo celý prázdný. Takže já jsem si to takhle ustříhla do trůhelníku. Teďka vidím, že tam pěkně vyskakují ty hvězdičky, jsou tam různý. Jsou tam i korálky a ta bílá bavlnka, asi se neukáže, bílá bavlnka je míchaná. Tady mám takovýhle vlákna. Strašná pakárna to bylo. To mě nerví, protože není to přírodní, takže se to trhá, zadrhává, zauzličkovává, ale výsledek jako je super. Jo, takže já mám takhle stromeček a nahoře mám takhle prostě vlastně sichrhajsku a to potom vždycky pověsíme a máme takhle pěknou výzdobu. Jo, jednoduchý, ta se šila jako máslo, ta se šila sama. To šlo od ruky, že jako je to velký, ale v podstatě jakoby ta plocha paráda. Jo, proto já radši vyšívám takovýhle, než ty plný. Jo, ty trvají roky, jako jo, to nebudeme se o tom vyjadřovat. Takže tak. A to jsou ještě takový klasický, jakoby standardní, jo. A potom už, co jsem začala se koukat na Flosstube, tak už jsem si jakoby různý designéry se mi začaly líbit, tak od nich jsem si začala kupovat. A takže můj první designér je Barbara Anna. A takhle je. Barbara Anna, to je Američanka. Teďka ji tady někde mám. Bož, nepotřebujeme. No pojď, kde paseš. Jo, takhle. Barbara Anna. Ono zde asi obráceně, že jo. Takže Barbara Anna. A ona jich má dost a takový pěkně animatorský. Takže s tou jsem byla hodně spokojená, ta se taky šila parádně. Asi jenom 4 druhy bavlnek. Tu jsem si ji natáhla, tuto se mi ví, že jsem si z Čech přivezla. A tak akorát mě to jako plátno vystačilo, to ukážu zadek, jako jo. Takže to já jsem musela natáhnout pořádně, vystředit, jako tady to mám trošku kratší. A potom já jsem ji dolepila horkým lepidlem a pořádně povytahovat, protože tu ty rámečky, tam jsou jakoby bubliny nebo tak. Jo, takže to fakt, že na to pozor, musíš to pořádně natáhnout, aby to bylo napnutý. Jo, takže ona má taky, já jsem si tam už takhle potom korálky dondala. I tam jsem jí dala na backstage, co se používá, tak jsem si dala filament, takovej žel se leskne, není moc vidno, kde je, tadyhle takhle je. Jo, trošku, aby to bylo zajímavé, aby to nebylo takový placatý. A to je moje oblíbená designérka, od té mám další 3 designy, takže na ty se moc těším. Tady mám další polštář. Takže to je Cornish Folkies, ta je od Riverdrive House Needlework. Tu mě kamarádky koupily k narozeninám, zase celá sada. Tu jsem šila naposledy, když jsem byla v Čechách, tak jsem si ji sebou vzala. A to je prostě cornwallský jakoby sampler.
Sampler. No to si ještě musím přeložit. Takže takhle. A polštáře já jsem dřív dělala. To vám můžu ukázat. Taky prasečina. A tady mám ještě takový z mých prvních polštářků, ježičky. Jo. Takže já jsem je vždycky šila celý, potom otočila a nechala jsem si vždycky někde kousek. Asi tady to je. Nechala jsem si někde kousek, kde jsem to potom, jo, to je vidno. Jo, když jsem to vzhůru in and out, jsem to, jo, že jsem to proto. A potom jsem to docpala tou plnkou a potom jsem to zašila, ale vždycky mě to vylezlo, jako jo. Ako když potom takhle nabouchanej ten polštář. Jo, takový placatý tuto, ale to je nepořádně narvaný. Takže to mě lezlo plňka. Takže teďka na to jsem sama nepřišla. To jsem opět okoukala, jo. A proto tu ty videa mě se jakoby si myslím, že jsou dost důležitý, protože my rádi vyšíváme, ale co potom s tím jako? Co s tím dělat, jako jo? Takže jo, tip, co jsem dostala, nebo co jsem okoukala, já jsem to celý obšila na mašině. Tady já mám ruční mašinu ještě, jo, starý Singer mám. Takže to jsem celý obšila. A potom jsem to tady stříhla, narvala jsem to pořádně a takhle horkou zase pistolí s lepidlem jsem tam dala takhle filc, jo. Není to nejlepší, jako jo. Nebudeme si holky lhát, jako jo. Je to stále prasečina, ale už je to lepší, protože nádherně je nabouchaný, je naplněný, rohy mě pěkně stojí a jo, že pořádnej hutnej polštář, jako jo, takže s tím jsem spokojená. A teďka další polštář, step up, jako krok nahoru, pokrok, ano. Mám tady veverku, to je podzimní veverka a ta už je na plátně, lněný plátno, jo. Barvičky už jsou, to už není DMC, to už jsou ručně barvený, speciální Diceworks. Já nevím takhle, jestli v Čechách se to dá sehnat, nebo všechno přes internet. My máme tady v Anglii problém, že cokoliv my objednáváme z Evropské unie, poštovný, je neskutečně drahý. Jo? Takže já většinou kupuju z anglických obchodů, nebo americký 1, 2, 3 Stitch, 1, 2, 3 Stitch, nebo cross stitch, a ty mají poštovný do Anglie $4,50, takže v rámci, jo, to je ještě za hubičku, dá se říct. Takže já si je právě kupuju tam a oni má takhle nádherný, že to není DMC, nebo jo, takhle co jsou, tak to je jedna barva, ale nemají takhle dělaný krásně ten odstín tam jakoby. To je jedna bavlnka, ale ona jak je ručně barvená, tak tam jakoby ne, že ombre, ono záleží jako jo, ale asi tak. Jo, takže jsou různý i jiný bavlnky, a potom když tak nějaký ukážu příště nebo tak. A tady už mám step up právě, pokrok, že já už jsem si tam takhle, to stejně jsem dělala, že obšít, díru, nacpat, zašít a takhle jsem si tam dala krajku. Jo, že to vypadá daleko líp, takže už trošku relativně pokrok. Tady mám poslední polštářek. To jsem udělala Mady. To jsem udělala naší fence. My jsme adoptovali fenku Mady. Jsme ji měli, když jí bylo 9 a ona nám za 13 měsíců nám umřela. Takže jo, já jsem jí takhle vyšila jméno a dala jsem tam takhle korálky. Červený, protože ona měla červený obojek. Zelený, protože furt žrala trávu. Modrý, protože se mnou do moře plávala. Žlutý. Proč tam žlutý? No, na to já přijdu časem. Růžový, protože měla růžový obojek a hnědý, protože ona v zahradě, já tam mám díry do dneška. Ta vydrbala takových děr, že jo, tam člověk pomalu celý zapadne. Takže to jsem si takhle pro ní vyšila. A tady taky právě, to je ono. Než jsem se ještě naučila pořádně zašívat, tak je vidno,
jaký je ten rozdíl. Na mašině a tady potom ručně, jo, takže prasečina, jako jo. A tady právě já jsem jí tam dala deku, jakoby zadek, jako pejskový spí na dece, že jo. Takže nebyla její, ale deku. Což pěkný, ale na druhou stranu ona je stará a jak jsem to šila, tak se mě tam dírky vylejzaly, jo. Takže taky se člověk naučí. Potom ještě mám 2 takhle obrazy. Takže tady je můj oblíbená Lady Halloween, paní Halloween. To je francouzská designérka Jardin Privé. A takovýhle druhy mě se strašně líbí. Jo, jednoduchý na barvy. To jsou jenom 3 barvy. Černá, jedna světlejší, oranžová a jedna tmavší. Ale parádní na detaily. Úplně super. A tuto právě já jsem si sama zarámovala. Takže teďka uvidíte, jak já to rámuju. Takhle se to rámuje u mě jako. Jo, je to prasečina, ale funguje to. Já se teďka budu si muset, ono záleží na jakou velikost, dají se koupit takový tvrdý papír, že na to se to rámuje a potom tuto je vlastně ten zadek, který se na to dá, aby tu ta prasečina, jo, nebylo to vidět. Hele, funguje to, jako co se budeme povídat, jako jo, takže tak. Ještě jednu, ještě to mám za pár, takže já to musím zrychlit. Takhle další designérku, co mám ráda, Teresa Kogut, Američanka. Ona hodně má takový whimsical, takový primitivní, tuto mám strašně ráda, taky jsem si sama rámovala a tady právě jsem už taky dala tu deku, takže je takový vypouklý a tu ta fabrika, ono to není vidět, já jsem si sama obarvila, jo, já jsem do to prdla Dylon, takže ono je takové trošku našedivělé a je to takový jakoby motot, jak to říct, takový skvrny jsou tam jakoby, jo, takže tak. Teďka ještě tady mám, já jich mám docela dost, holky. No pojď sem. Jo. Tady mám další, fall, podzim, takže takovýhle já mám ráda. Ono jak se to opakuje, to je, člověk začne počítat a už to jede samo, jako jo. A takhle já dělám kruhy, nebo jo, bubínky, jo, že zase filc tam napálím. A další mám, to jsem si koupila soupravu od Dimension, to se mě ví, že v Čechách poznáte, takhle pejsky, jedou domů na Vánoce, takže to máme na zimu taky, na výstavu. Co si budeme říkat? Jo. Co si budeme říkat, holky? A ještě tady mám 2, tady mám takhle na věšáku. A to je vlastně pampeliška. Tu mám, to bylo ze sekáče jsem našla za 4 libry, takže já jsem si ji vyšila takhle pěkně. Tady mi to připadalo takový chudý, takže já jsem tam napsala vlastně po anglicky some see you eat, some see you wish. Někdo vidí plevel, někdo vidí přání. Jo, takže různě si s tím takhle vždycky pohraju. A tady na ten zadek jsem teda pyšná jako. Jo. To jsem ručně jsem to jela. Jo. A i jsem si tam takhle vlastně dala, jak to povím po česky? Je to jakoby krajka. Jo, takže takhle super. A ještě potom mám další, jednu, to už je poslední. Jako jo. A mám takhle právě, to je moje další oblíbená návrhářka, Stacy Nash, Američanka. A ona dělá taky právě takhle vzorníky, to je ono, sampers, vzorníky. A i ona hodně používá ty ručně barvený bavlnky. Takže on ji úplně takhle hází jinou barvu. Je to jemnější na oči. Samozřejmě, že jsou dražší. Jo, to, co si budeme povídat. Ale taky super. Mám ji takhle zavěšenou. Takhle jsem dala pozadí, zase dole krajku. Je to vyřešený, hotový.
Jo, takže dají si různě ty výšivky zakončit. Jo. Já potom časem budu ukazovat, jestli ještě nějaký video bude, jako. Jo, ale já si myslím, že jo. Já se to potom naučím. Já se omlouvám, jo, že to neumím to prohodit, editace. Já jsem jako antitalent. Mě většinou, když technika mě nejde, tak já to vypnu, zapnu, když to znova nejde, tak tomu jednu napálím. Takže já jsem takový mechanik, že já radši jehlu, jo. Takhle, co mám ještě nedokončený, výšivky, takhle ptáčky, jo, to jsou takový blokovky, jedna barva a jede se. To se taky vyšívá samo, jo. Takhle mám Tereza Kogut, to už jsme viděli, návrhářka. Takže ano, tuta je moje druhá a poslední. A full coverage, plnka celá. Tam je kolem 13 tisíc křížků. Takže to se vyšívalo dlouho, jo. A takhle mám ještě další podzim. To jsou 4, to je vlastně podzim a jsou i vzorník na jaro, léto, podzim, zima. Takže už mám jaro mám koupený, takže se bude vyšívat. Ale tudy právě to je jedna bavlnka, zase jedna ručně barvená, ale hází to nádherný, jak se takhle jakoby pomaličku mění, jo, že provokuje to nádherně se na to dívá, jo. Takže tak. 36 minut jsme v tom, takže já vám rychle ukážu, co mám teďka, co mám rozdělaný. Já mám jenom 4, já jich moc jakoby projektů nemám, protože mě to potom v hlavě je toho až a já nevím, co první, co a jak. Takže já většinou mám 4, s tím, že když jsou větší, tak já si je rozdělím buď podle stránek, což mám tady Long Dong Samplers, velký pes, Fisherman's Friends, takže rybářův přátelé. Já, jak tady bydlím od moře, tak musím něco od moře, že jo. Takže tady mám 14 ajdu. Normálně bych to nevyšívala na 14 ajdu, ale kamarádka Jackie, ta mě dala na postel, bych z toho mohla ušít, jako jo. Takže já to mám takhle, je to velký. A jestli tam vidíte takový ty fleky, tak to já jsem si sama obarvila, jo. Použila jsem normálně klasický Dylon, jo, jestli takhle jsou vidět, jo, jsou vidět. Použila jsem Dylon, potom jsem tam zrnkový kafe do toho ještě hodila a když mi to začalo hodně jakoby tmavnout, tak jsem na to savo nastříkala. Takový, ne až tak velký, ale takhle nádherně. A to taky na ty oči. Je to super, jako mě to baví takhle, jako jo, si s tím hrát. Takže tady mám tutu, mořskou, takovou. Takže tu mám asi na 6 měsíců, protože je 6 stránek, jednou za měsíc jedna stránka, jo, takže tím jedeme. A takhle ještě, když do toho skočím, tak já na to používám Cottage Garden Threads, to je společnost mamina a dcera, je barví ručně, kde je kamera. A oni jsou z Austrálie. Jako takhle není pořádně vidno, jo, na tu kameru, ale takhle nádherný jsou. Vyšívá se s tím i jako máslo. Takhle přijdou vždycky. A je tam trošku lesk, tam je, jsou to hedvábí, to není, je to klasická normálně bavlna, ale oni jak je ručně barví, jo, a kondicionovaný jsou, tak parádně se s tím vyšívá. A tuta je taková tmavomodrá, tmavočerná, je tam do toho fialová ještě prdlá, takže nádherný jsou, jo, že to není tak, jo, že parádní jsou, já s nima strašně ráda vyšívám. Tady mám další design od Barbary Anny, jo, čarodejní Witchy Dreams, to jsou čarodejky sny. Takže takhle vypadá, jo, stejná designérka jako ta modrá, co byla. A tu jdou natáhnout, jestli se vám líbí, tak se koukněte se jí na její coffee,
nebo vyloženě zagooglujte Barbara Anna Designs a tam vám naskočí, že už je můžete tahat na PDFky. Jo, že vyloženě zaplatíte, já nevím, 3-4 $, možná 5-6 $, jo, nebo je to daleko levnější, než papírový vzory kupovat. Třeba dejme tomu tu ten papírovej, ta Lady Halloween, tam mě stála asi nějakých, dejme tomu 8 liber. Není to tak nejdražší, tuty já mám ráda, že jsou za rozumné ceny, ale třeba tahle už 15 liber. Jo, a jde to daleko, jo, některý ty motivy, to pěkně to jako jde, jako, jo, takže tak. A další, co mám, tak, to je moje. To je Quakers Coffee. Quakers, to jsou tu ty motivy, to jsou tady speciální, jakoby než jenom v Anglii, ale tady je škola Quakers, což je jakoby náboženská škola, ale oni mají právě tu ty motivy. Oni jsou takový pravidelný, geometrický, mně se to strašně dobře vyšívá, jako jo. Takže já ji mám tady, a to je taky látka, co jsem nikdy předtím neznala, to je 32, Vintage Country Mocha a tuta není ručně barvená, ona je natištěná, jo, takže když se kouknete zblízka, tak je tam zase, jo, a je tam jiný, jakoby, ne že fleky, ale fleky jako, jo, motlin, jo, ale tahle je natištěná, takže ze zadu, jo, když to porovnáte, jestli to je vidět, tady je normální a tady tu je natištěný, takže oni vypadají jakoby starodávný, jo, a ty jsou levnější, jo, třeba tuta Barbara Anna, co tady mám, tak to je Aida, 18. Vidíte tu barvu? A tu je ručně barvený, že to vypadá na druhé straně úplně to stejný, s tím, že rozdíl finanční, to je úplně něco jiného, jako, jo. Takže já mám tady tuto, si vyšívám, Quakerskou. A tady já mám na ní bavlnky a už tady se mi to tady valí, to už je záplava. Pojď sem, no. Takže tady já mám tu ty bavlnky a to jsou různý druhy Gentle Arts, ale koukněte se na ty barvy. Jo, kde je kamera? Oni jsou úplně jináčí než DMCčka. Jsou daleko jemnější, něžnější, je tam ten přeliv jakoby, že to vypadá přirozenější. A na určitý motiv, třeba na ten Quaker, mně se daleko víc líbí tuty, na Barbaru Anu, já používám DMCčka, jo, protože tam je ta síla té barvy, jo. Takže tak, a tady poslední, co mám, to jsem si taky koupila celou soupravu, je vzorník. Jelena tady mám a to je vlastně always keep a green tree in your heart so that the singing bird may come. Takže vždy mějte zelený strom ve svém srdci, aby měl kam přijít modrý zpívající ptáček. Když to takhle jako, jo, ono to je trošku jinak, ale jdeme tomu. Takže ten já mám tady natažený v rámci. A takhle mám právě jenom Jelena jsem začala. Takže asi tak. Takže já to takhle dneska uzavřu. Uvidíme, jaký bude ohlas, jestli bude ohlas nebo nebude ohlas. Já se budu snažit trošku s tou technologií to nějak jakoby pošulit, aby se to jakoby prohodilo, protože špatně se na to kouká, nebo i se světlem, protože já tady mám v okno, takhle mě jde světlo a tady mám hlavní světlo. Takže se to tam docela bouchá, vidím to, ale to já si vyřeším. A když ne, tak to bude prostě zase na surovo, že jo. Hlavní je, že jsme tady, že jsme se našli. Jakýkoliv dotazy nebo otázky, nebo co byste chtěli vidět, nebo tak, napište mi to tam dolů, já si to nějak popřebírám. A myslím si, že takhle jednou za měsíc by jsem se tu mohla ukázat a my si to potom můžeme
dojet. Takže holky, chlapi, vyšívejte dál. Hlavně ať je co vyšívat, to bude vždycky. A hlavně do pohody. Takže čau.